Vítám vás u další videa, který se týká psychologie. A opět budeme brát výklad snu a jdeme na první takovou vlastně důležitější teoretickou část. A to je poměr snu k životu za bdění. Možná pokud jste se někdy rozhodli zkoumat svoje sny, tak jste si určitě všimli, že jsou tam různé spojitosti mezi vaším skutečným životem, mezi tím, co jste prožili, co chcete, nad čím jste přemýšleli, a mezi tím, co je ve snu. Zároveň je tam ale takový zvláštní paradox, protože ten sen nekopíruje zcela ty události, co se staly. Nám se nezdá ta stejná událost přesně, jak se stala ten den. Jo. Vlastně paradoxně spousta elementů toho našeho života v tom snu jsou, ale v úplně jiné souvislosti. Což je vlastně takový paradox, opět psychologický, který Freud docela dobře rozebírá. On v tom zde mluví. Naivní člověk se domnívá, že sen, ačkoliv snad nepochází z jiného světa, přece jen z páče do jiného světa unesl. Starý fyziolog Burdach to popsal následovně. Nikdy se neopakuje život dne se svými námahami a požitky, radostmi a bolestmi. Naopak, sen se snaží, aby nás z nich vyprostil. Dokonce když celá naše duše byla naplněna jediným předmětem, když hluboká bolest rozervala naše nitro, nebo nějaký úkol napíjal celou sílu našeho ducha, sen buď poskytuje úplně něco cizího, nebo používá ke svým kombinacím pouze několika prvků skutečnosti, a nebo se přizpůsobuje též tónu naší nálady a symbolizuje skutečnost. Svoje přemýšlení nad tímto tématem zakončuje slovy. A přece, a to cituje Hildebranda, stejně pravdivý a správný je zdánlivý opak. Opak tedy toho, že by vlastně sen byl pouhou kopií reality. Myslím, že současně s touto uzavřeností a odloučeností se přesto uplatňuje nejtěsnější vztah spojení. Smíme říct, cokoliv sen skýtá, materiál k tomu čerpá ze skutečnosti a z duchovního života, který se o tuto skutečnost opírá. Jakkoliv podivuhodně s tímto materiálem zachází, nikdy se vlastně nemůže odpoutat od reálného světa a jeho nejvznešenější i nejvíce fraškovité útvary musí vždy přejímat svou základní látku z toho, co jsme buď spatřili ve smyslovém světě okolo nás, nebo co již nalezlo nějaké místo v našem myšlenkovém pochodu za bdění. Jinými slovy, z toho, co jsme již zevně nebo vnitřně prožili.